tady je pan Odvárka, se ptát nebudu a teď se podíváme. Prosím vás, tohle je výborný. Koupil jsem si himalajskou sůl. Na balení píšou, že vznikla hluboko pod zemí přírodními procesy před 250 miliony let a taky spotřebujte do 6. měsíce 2017. To jí vykopali jen tak tak teda. Prosím slečnu nebo paní, do které jsem strčil autobusem, aby se mi ozvala. Tady je telefon, děkuji. To je docela gentleman. Chceme bezplatné zdravotnictví, co chcete vy? Tady máte takovejhle slogan. Třetího šestý před 21. hodinou mi zalítl dron pravděpodobně na terasy tohoto domu. Barva vrtulníku je zelenočerná, prosím o jakékoliv informace, je to můj dárek k narozeninám a měl jsem ho asi 2 hodiny. Rád poctivému nálezci poskytnu odměnu. A tady je napsáno, máš ho mít na vodítku. Tak. Tohle je taky dobrý, rozkousané boty, zničený nábytek. Váš pes či kočka mohou být ve stresu. No, kdybych přišel domů a viděl, tohle budu ve stresu s tím psem. A tohle je taky dobrý, to je popis nehody od řidiče, jak to vyžadují policisti. Bohužel je to tak vulgární, že to přečíst nemůžu celý. Ale ten řidič, který popisuje tu nehodu, jak se stala, píše mladý a zkušený řidič OA čuměl po, to nemůžu říct, co? V minisukních a přehlídnul tramvaj za 70 mega. Tak, to je taky. Na háči, kam se podívá, 6000 lidí odhodilo z vršky pro mír. No, to je ono. Jenom takhle, to je cesta k míru, konečně. Tak, to bude asi všechno. Děkuji pěkně. To je konec.